to se zeptám. Když nebudou nic lidí vzávo na stole. Ne, to no, ty si tam bude musíš skočit. To jako... To bude nahned, ne? To nebude nahned. Ty vole. Tak si budu říct, co si dáváš. A ujmeme to, kuci, jedeme, makáme, jezdíme! Tak šary! Dobře, dobře, to je ono! Marek, Marek! Vojtu, je to pivo, že? Určitě. Hele. Řídí telefon. Jedem, čapnem si hnedka! No. Berte, ty vole. Jo, ne, dobře, kluci. Na práce. Na všechny. Hele, Šary, Šary. Šárku. Šary, ve mně toho ištů. Cože? Ve mně ryštů. Šary, Richta. Šary, tady. Pojďte, jedem, čerka. Jedem, jedem, šlapem, jezdíme. Šary. Nic, nevadí. Víte taky, jo? Jeden zase tlumíme. Oplatí, oplatí! Charakter. No jo! Takhle tě známe! A jedeme, kučerka, jedeme! Jedeme, kučerka, jedeme! Kučerka, jedeme, kučerka, jedeme! Kučerka! Takovýhle čuňárny! Pojďte, jede! Zasekal se, on tam spá. Je, to je ono, to je koule! To je přehled! Říkám, že nám stůjí hraní pravinko. Super! Zadek, těžký!
Já vydržím hůl.
je tam rozhodčí, no. Dobrý byl. Sice o metr, ale je tam rozhodčí. Je to jedno, ale rozhodčí je za píska. Dejte novej, kuci. No, novej, novej. Dobrý panouci, dobrý panouci. Dejte novej. Novej! Novej vol! Jasné aut! Pane rozhodče! Je tu čerta! Je tu čerta! Hrajem férově! Hrajem férově! Ale 2-1 vedem, ne? 2-1 vedem, to je 2-0 předtím. Pěkně kuci, pěkně bore. A to tam je střízlivej, vole. Jedeme, kučerka, jedeme, kučerka, jedeme, kučerka, jedeme, kučerka, jedeme, kučerka, jedeme, kučerka. Super to má, ale pěkný to bylo. Jedeme, kučerka, jedeme, kučerka, jedeme, kučerka.
šel přímo na čáru. Na to zadní, jo. Čára nepípala. Já pípím. My si dáme svý vody, my to nepotřebujeme. Jo, pojď, dobře, stačí na kučerku tohle.